Pojďme raději dolů do jednacího sálu. Na galerii tam hosté smějí, ale sem do tohoto sálu hosté nesmějí. Pojďme si říct, kdo sem tedy vlastně smí vstoupit. Tak z logiky věci jsou to samozřejmě poslankyně a poslanci. Paní ministryně, páni ministři, přicházejí sem také naši kolegové ze Senátu a nebo vzácné návštěvy. Například pan prezident, nebo předseda Nejvyššího kontrolního úřadu, a nebo také šéf České národní banky. Tak řekli jsme si, kdo smí vstoupit do jednacího sálu, pojďme si také říci, kde kdo sedí. Toto jsou lavice, kterým se říká poslanecké, a v nich zasedají poslanci. Tenhle ten malý stolek, ten slouží dvěma osobám. Tady na téhle židli sedí vždycky navrhovatel zákona, buď to někdo z vlády nebo někdo z poslanců, a tady sedí zpravodaj zákona. Tady tohle to je ten řečnický pultík, od kterého se odehrávají někdy velmi příkré a ostré slovní bitvy. A tohle to je stoleček, který slouží stenografům, zaznamenají každé slovo, které ve sněmovně padne, a uchovávají ho tak na věčnost. No a když udělám krok nahoru na tento stupínek, tak jsem před řadou lavic, které patří vládě. Tady, v téhleté řadě, sedí vláda České republiky, ministryně a ministři. A tady v téhleté nejvyšší řadě v poslanecké sněmovně sedí předseda sněmovny a 5 místopředsedů. Také je zde místo pro vzácné hosty, například prezidenta republiky. No a tohleto vyvýšené místo, to je ono místo, z kterého řídící schůze, buď to tedy předseda nebo někdo z místopředsedů, tu schůze řídí. Musíme dbát na to, abychom udělili slovo tomu, komu patří. Musíme dbát na nějaký pořádek tady ve sněmovně, aby také schůze probíhala v nějakých regulích. To je náš úkol.